Kuzdar. Zdar. Taky zdar. Kuzdar. Zdar. Okay, jak to vypadá? No, ale jsi mě přitěžilo z toho. To je rád, jo, takže no, vlastně, samozřejmě. Takže na tobě je, že vlastně ty mu můžeš celkem pokurvit, pardon. Řek defekt. Ale podívej se, jak jsem se úplně cukl sebou. Vlastně ty mu můžeš celkem pokurvit, pardon. Můžeš mu prostě jakoby... Skvěl jsem to řekl schválně jsem tam zahřešil. Hrádivá premiéra slovo. A proč jsi tam jako schválně zahřešil? Aby mohl říct slovo přitěžilo. Jsme, už se chystám ke konci, no. Pomalu mi docházejí záběry. Ale s ním právě tejto český herectví tomu jde. Udělat jako takovou humornou sem. Jinak stojí úplně za pokud. No. V tento moment mě došlo video. Není tam. Zmizlo. A to může ufonit. Ne, to může Lukino a ty, že se nehlídali kamery. My jsme pili kafe. Co se? Pili kafe. Aha. A mohl bych ještě trochu zatopit. Je ti zima? Není je zima, ale je mi horko, ale... No, tak to si stěžuješ zatopení. Večer zmrznu. Já pak zatopení večer. I'm gonna fuck you. Nevykruj. Potom bude prdel s tou ženskou si vyhranout. Ne, to právě jo. Ty vlasy budou charakteristicky spíš, ne? Jako třeba nevím. A dívej, vlastně ty můžeš tvořit ten charakter ještě tady těma maličkými prcátkama, no. To jsem právě kouma ty vykruj, že víš tady ten obvod té lepky. A zase si říkám, vole, že tady tím malým zase vytáhnout hlavní rys té lepky je špatný, vole. Ne, těma tenkýma ne. Těma tenkýma bych jenom tady tu třeba tady tu kost, co máš tady. Normálně bych to udělal. Ten návrh té kerky máš kde? Podej zvedla, za dveřma je. No, to podej. V tom to najdeš. Když to prolipneš. To by to mělo být někde. Mezi těmi není. To už jsi nařezal? Ne, tak je právě. Teď si mám úplně formát. Nožem asi budeš muset. Nož? Tady, nemůže tam. Na police. Tits or destiny? Kozí nebo osud? A on si vybere? Tits. Tady toto? I wanna tits. Jo. A nebo tam ještě mimo někdo nůž? Tady by ještě mám někde velký. Já vím, ale to nemůžeš udělat stínovaný. Ne, však normálně to neuděláš stínovaný, ale tady se podíváš, tady taky vidíš, tohle je natlačený vzadu. Jo, tady to jednou linkou to udělám. A tohle prostě uděláš tady úplně to stejný. A jenom vyrobíš tu plasticitu, jenom tou linkou, že prostě ji přehneš před to, že jak máš ten znak toho yin-yangu, no, jestli víš, jak je. No, ale to mě nějak nebere. Ne, já to nemyslím tady to udělat. No. Ale že v podstatě můžeš dát místo té bílé tečky, dáš hlavu ženské, místo té černé tečky, dáš hlavu lebky. A teďka to vlastně dokola takhle propleteš, tady tímhle tím vzorem by to šlo úplně krásně. A rozdělíš to v prostředku. No. Že jako symbolik, aby to bylo taky dost dobrý. No.
Tweets? Jasný. Co bys si vybral, Luke? Tweets. Kozy? Nebo... Osud. Kozy, jo? Tady je furt ta svoje single látka. Tady se musí. Co čumíš? Že tady šmidlaš už půl hodiny, ty ani sam nemáš. Víš co? Choď do piči. To hledat tvar půl lidi umím taky. Choď do piči. No, to aspoň... U mě, když se podíváš, tak tam nejde nic vidět. Chytrá grány, maluje tam celou dobu a nemá tam vůbec nic, že? Sýrka se píše s měkkým i nebo s tvrdým? S tvrdým. Určitě. Tak neznáš dvě nový slova. Sin City sýrka. Sin No. Už to znáš, ne? Tak víš, že tvrdý. Sin City, takže měkký. Radši udělat tu základnu jakoby širší nebo masitější. Jasné. A ty dopletky už jenom takový, takže z vrchu bych určitě šel jenom nějakým šlahounkem a ze spodu listem. To je tak list, no. Víš? Co? Nic. Co když mluvíš? Nic. Plátočku? Ne. Plníš mil? Cože? Plníš mil? Ne, vůbec nic tam nejo. No. To neodvodíš nic prostě, takže to bude takový, a vypadá tak knoflík, takovýhle občas knoflíky jsou, jakože takovýhle vzor na sebe mají. To když pěkně toto zarovnáš.